Úcta přináší odměnu. John Bevere. Odemkněte moc této zapomenuté ctnosti. Kapitola 17. Úcta k Bohu. Poslední, ale rozhodně ne nejméně důležitá, je úcta k Bohu. Ve skutečnosti je úcta k Bohu tou nejdůležitější a jedinou cestou k tomu, jak mít skutečnou úctu. Především je třeba ctít Boha. Úcta, která vytrvá, vyvěrá jedině z toho, že si Boha vážíme nade vše. V přísloví 3.9 máme příkaz, abychom ctili Hospodina. Máme si jej vážit, respektovat a ctít jej nade vše a nade všechny. Pokud si někoho nebo něčeho ceníme víc než Boha, tak jej znevažujeme. On je velký král. On je hoden veškeré naší úcty, nejen její části. Pouze Bohu náleží veškeré naše uctívání. Pamatujme na to, že naším hlavním cílem je ctít Boha. Naše úcta, kterou projevujeme autoritám, těm, kteří jsou na stejné úrovni jako my, i těm maličkým, proudí dál k Ježíši a nakonec k samotnému Otci. Když úcta k lidem nahradí a vytlačí úctu a poslušnost Bohu, je to prchavá úcta nebo modloslužba, nikoli úcta, která vytrvá prchavá úcta. Élí byl velekněz. Měl na starost hospodinů vstánek v době, kdy Samuel byl dítětem. Jeho synové však neměli bázeň před hospodinem, neměli respekt k božímu lidu ani ke svým kněžským povinnostem. Nejlepší části oběti si brali pro sebe a pokud s tím ten, kdo oběť přinášel, nesouhlasil a protestoval, vzali si to násilím. Elí si byl proradného chování svých synů vědom. Věděl, jak zacházejí s oběťmi lidí i o jejich pletkách s mladými ženami, které sloužily u vstupu do stánku. Nakonec je pokáral a řekl jim, proč děláte takové věci? Od všeho tohoto lidu slyším o vašem zlém jednání. Ne, moji synové, to není dobrá zpráva, která, jak slyším, koluje mezi hospodinovým lidem. 1. Samuelova 2, 23 až 24 Přestože je konfrontoval, dovolil jim, aby i nadále sloužili jako kněží. Měl totiž z toho užitek. Díky jednání svých synů byl nakrmen jeho nenasytný žaludek. Kdyby měl opravdovou úctu k Bohu, stáhl by je z jejich úřadu a nahradil by je s božnými muži, kteří by Bohu sloužili z celého srdce. Přečtěme si, jaké slovo od hospodina přišlo k Élímu prostřednictvím proroka. I přišel k Élímu muž boží a řekl mu, Toto praví hospodin. Což pak jsem se jasně nezjevil domu tvého otce, když byli v Egyptě, v domě Faraonově? Ze všech izraelských kmenů jsem si ho vyvolil za kněze, aby obětoval na mém oltáři, pálil kadidlo a nosil přede mnou efód. Domu tvého otce jsem dal všechny ohnivé oběti synů Izraele. Proč pohrdáte mým obětním hodem a přídavnou obětí, které jsem přikázal ve svém příbytku? Ctil si své syny víc než mě, když jste tloustli nejlepším ze všech přídavných obětí Izraele, mého lidu. 1. Samuelova 2, 27 až 29 Prorok přesně vystihl Élího motivy. Dal přednost tomu, že si jeho synové brali nejlepší část obětí násilím před bezúhoností. Bůh Élímu ústy proroka řekl, že své syny ctil víc než jeho samotného. A tím nejenže přišel o svou odměnu, ale naopak utrpěl velkou ztrátu. Čtěme dál, co mu Bůh řekl. Proto je toto výrok hospodina Boha Izraele. Opravdu jsem řekl, tvůj dům a dům tvého otce bude přicházet přede mne na věky. Ale nyní je toto hospodinův výrok. Ať je to ode mne vzdáleno, protože ty, kdo mne ctí, poctím, ale ti, kdo mnou opovrhují, budou prokleti, Hle, přicházejí dny, kdy odejmu tvou sílu a sílu domu tvého otce, takže ve tvém domě nebude stařec. Uvidíš tíseň v mém přívitku při všem, co bude v Izraeli dáno do pořádku. Ve tvém domě nebude po všechny dny stařec. Nevyhladím ti od svého oltáře každého, abych skoncoval s tvýma očima a utrápil tvou duši, a všechen přírůstek tvého domu zemře v mužném věku. A znamením ti bude to, co přijde na tvé dva syny, Nachofnýho a Pinchasa. Oba zemřou v jeden den. Ustanovím si však věrného kněze, který bude jednat podle mého srdce a podle mé duše. Postavím mu trvalý dům a bude přicházet před mého pomazaného po všechny dny. I stane se, že každý, kdo bude ze tvého domu ponechán, přijde se mu klanět za trochu peněz a bochník chleba a řekne Připoj mě prosím k jedné z kněžských skupin, abych mohl jíst kousek chleba. 1 Samuelova 2:30 až 36. Bůh řekl, že si pozvedne věrného kněze, který jej bude poslouchat a nebude se snažit zalíbit lidem. To je opravdová úcta. Odměnou pro kněze, který měl nahradit Elího, bude, že on ani jeho potomci nikdy nepřijdou o svůj úřad a budou mít hojnost požehnání. Abrahamova úcta. Tímto způsobem ctil Hospodina i Abraham. Pro Abrahama nebylo nic dražšího než jeho syn Izák. Na tohoto zaslíbeného syna musel čekat 25 let. Miloval ho víc než kohokoliv nebo cokoliv jiného na světě. Přesto za ním jednou v noci přišel Bůh a chtěl po něm, aby prokázal, že více ctí Boha než svého syna. Bůh ho požádal, aby Izáka obětoval. Dokážete si představit ten zmatek v Abrahamově duši? Nebylo nic těžšího, o co by ho mohl Bůh požádat, aby se toho vzdal. Bylo by snažší vzdát se veškerého majetku než toho, kdo měl být pokračovatelem jeho rodu. Přesto u Abrahama vidíme opačnou reakci než u Élího. V Bibli čteme. Abraham vstal časně ráno, osedlal osla, vzal se sebou dva své služebníky a svého syna Izáka, naštípal dříví k zápalné oběti a vydal se k místu, o kterém mu řekl Bůh. Genesis 22, 3. Na nic nečekal a hned druhý den brzy ráno vyrazil udělat to, co mu Bůh přikázal. Abraham ctil Boha nade vše. Proto na něho těsně předtím, než vztáhl ruku na Izáka, aby jej zabil, zavolal anděl. Nevztahuj ruku na chlapce a nic mu nedělej, protože teď jsem poznal, že jsi bohabojný a že si mi neodepřel svého syna, svého jediného. Verš 12. Vím, že se opakuji, ale musím znovu říct, že skutečná úcta je vedlejším produktem svaté bázně. Nyní se podívejme, jakou odměnu dostal Abraham za svůj čin nejvyšší úcty. Hospodinův anděl zavolal z nebes na Abrahama podruhé a řekl. Při sobě jsem přísahal, je hospodinův výrok. Protože si učinil tuto věc a neodepřel si mi svého jediného syna, proto tě jistě požehnám, a tvé símě velice rozmnožím jako nebeské hvězdy a jako písek na mořském břehu. Tvé símě zdědí bránu svých nepřátel. Ve tvém semeni si budou žehnat všechny národy země, protože si mne uposlechl. Genesis 22, 15 až 18 Pamatujte, že úcta vždy přináší odměnu, ať už ctíte Boha přímo nebo nepřímo tím, že ctíte jeho služebníky. Mojžíšova špatná volba. Mojžíš byl dalším člověkem, který téměř o přišel, protože projevil úctu někomu jinému než Bohu. Jeho chyba byla závažná. Bůh se velmi hněval, dokonce se tak moc hněval, že v život měl vyhasnout. V Bibli čteme: I stalo se cestou v tábořišti, že ho potkal hospodin a chtěl ho usmrtit. Exodus 4:24 než to začnu rozebírat, rád bych nejdříve nastínil, co se tu vlastně dělo. Hospodin se Mojžíšovi právě ukázal v hořícím keři a oznámil mu, že si jej vybral, aby vysvobodil Izrael z Egypta. Mojžíš se šel dolů z hory, vzal děti a manželku a vyrazil na cestu do Egypta, aby naplnil, co mu Bůh řekl. První noc, když nocovali pod širým nebem, Bůh přišel, aby Mojžíše zabil. Cože? aby zabil toho, komu právě řekl, že má vyvést jeho lid? Co pak je Bůh schizofrenik? Ne, tisíckrát ne. O co tu tedy jde? Když Mojžíš sestoupil dolů z hory poté, co se setkal s Bohem v hořícím keři, první, s kým se setkal, byla jeho manželka. Viděla na něm, že prožil něco výjimečného a zeptala se ho na to. Živě si dovedu představit jejich rozhovor. Miláčku, vykřikne Mojžíš, ukázal se mi Bůh a řekl mi, že se mám vrátit do Egypta a vyvést odtamtud svůj lid a osvobodit jej z rukou faraona. Takže jsem vlastně o ním vysvoboditelem, o kterém se už tolik let mluví. Jeho žena Sipora na to odpoví. Skvěle, jdu s tebou, zlato. Kdy vycházíme? Moji žíží odpoví. Okamžitě, ale musíme nejdřív něco udělat. Nahoře mi Bůh připomenul smlouvu, kterou učinil s Abrahamem. Řekl mi, že máme naše dva chlapce obřezat, Ona mu na to řekne, no tak začneme s Geršomem, naším nejstarším. Sipora pak sleduje, jak Mojžíš provádí obřízku. Nyní to přeruším a napíšu něco, co s tím souvisí. Byl jsem přítomen při obřízce našeho třetího syna. Lékař nás varoval, abychom se na to dobře připravili. Řekl nám, že v takových bolestech jsme Aleka ještě nikdy neviděli. Když se lékař sehnul a říznul, křičela v našem synovi ukrutnou bolestí každičká buňka. Nesmírně jsem trpěl, když jsem ho viděl. Vraťme se tedy k Sipoře. Vidí, jak její nejstarší syn křičí bolestí, svíjí se a pláče. S největší pravděpodobností ji to vyděsilo. Jak může její muž udělat vlastnímu synovi něco tak příšerného? Začne pochybovat o muži, kterého si vzala. Co se mu to na té hoře stalo? Co pak je bůh, s nímž se tak setkal, tak krutý a krvelačný? Do akce se vloží máma. Postaví se mezi Mojžíše a mladšího syna Eliezera. Ruce v bok, nohy pevně na zemi a nesouhlasně protestuje. Její gesta vyjadřují velice jasně. Už ani krok. Tohle už podruhé neuděláš. Tohle je moje děťátko. Stačí, že jsem se musela dívat, jak si tu příšernou, krutou věc provedl Gershomovi. Co si to za manžela? Úplně vidím jejich manželskou hádku. Sipora argumentuje, křičí a vyhrožuje. Hádají se celý den, celou noc a ještě další den. Není připraveno jídlo a výhrušky se stupňují hodinu od hodiny. Mojžíšovi to připadá nekonečné a unavuje ho to. Mojžíš má nakonec ze vzdoru své manželky plné zuby a řekne si Už mě to hádání nebaví. Mám tu práci, kterou mám udělat. Mám povolání vyvést a vysvobodit celý národ a už je na čase začít. Takže to vzdá a řekne Tak jo, vyjdeme. Na cestě do Egypta je navštíví hospodin a zatímco táboří, chystá se Mojžíše zabít, protože projevil úctu své ženě místo hospodinovi. To Bůh u svých vyvolených vedoucích nestrpí. Mojžíše zabije a najde si někoho jiného. Když však Sipora pochopí, co se chystá, dostane rozum, popadne svého syna a obřeží jej sama. V Bibli se dočteme: Tu vzala Sipora ostrý pazourek, odřízla předkošku svého syna, Dotkla se jeho nohou a řekla: Jsi mi ženichem krve. Exodus 4:25 Jakmile to učinila, Hospodin ho nechal. Vys verš 26. Jednou se mě Bůh při modlitbě zeptal: Přišel jsem tenkrát, abych zabil Mojžíše, nebo abych zabil jeho ženu? Uvědomněle jsem odpověděl: Mojžíše. Bůh mi pak řekl: Ano, protože Mojžíšovi jsem řekl, že má obřezat své syny. On byl hlavou své domácnosti, ale rozhodl se, že dá přednost své manželce přede mnou. Projevil úctu jí, nikoli mě. On za to nesl zodpovědnost. Z toho jsem pochopil, jak důležité je nedělat kompromisy ohledně pravdy kvůli tomu, abychom se zalíbili těm, kdo jsou naší autoritě podřízení. Mojžíš se zachoval jako ten, kdo chce pokoj uchovat, nikoli způsobit. Ježíš nikdy neřekl, Blahoslavení ti, kdo udržují pokoj. už 5.9. Ale blahoslavení ti, kdo působí pokoj. Člověk, který uchovává či udržuje pokoj, je ten, kdo zkompromituje pravdu jen aby uchoval falešný pocit pokoje. Pro vedoucího je velmi snadné do této pasti spadnout. V podstatě jde o to, že člověk ctí toho, koho vidí, místo toho, jehož nevidí. Takové jednání je bohu ohavností. Člověk, působící pokoj, je však na druhou stranu tím, kdo, jeli potřeba, konfrontuje, aby nastolil skutečný pokoj. Proto Ježíš řekl, Ode dnů je na křtitele až dosud je království nebes vystaveno tlaku a ti, kdo se do něho tlačí, je uchvacují. Jako převzácnou cenu. O podíl v nebeském království je potřeba usilovat s největší horlivostí a dravostí. Matouš 11.12. Použitý překlad Bible Amplified. Boží království je pokoj, vys 14.17. A abychom měli skutečný pokoj, je potřeba, aby čas od času docházelo ke konfrontacím. Ti, kteří pokoj jen udržují, jsou často motivováni sovětskými zájmy. Nechtějí si komplikovat život, nebo příslušné lidi nikdy nekonfrontují jen proto, že se jim líbí to, co jim od nich plyne. Jak tomu bylo u Élího a jeho synů. Mojžíš se z této události s největší pravděpodobností hodně poučil. Už nikdy neskompromitoval pravdu kvůli tomu, aby projevil úctu žádosti někoho jiného. V podstatě jeho selhání na počátku služby pro něj bylo odrazovým můstkem, zásadní lekcí a místem, kdy se v jeho srdci odhrálo něco, co z něj do budoucna učinilo skvělého vůdce. S Élím to bylo jinak. Nebyl nováčkem ve službě jako Mojžíš, spíš to byl veterán. Věděl přesně, co dělá. Mojžíš se na rozdíl od něj asi jen snažil být dobrým manželem. Myslel to upřímně, ale upřímně se mýlil. Výzva v rodině Pokud se podrobně podíváme na všechny události, které jsem uvedl v této kapitole, zjistíme, že k ním došlo v rodině. Elí a Abraham a jejich děti, Mojžíš a jeho žena. V tuto chvíli nám dochází, co Ježíš říká ohledně rodin. Nemyslete si, že jsem přišel uvést na zem pokoj. Nepřišel jsem uvést pokoj, ale meč. Neboť jsem přišel postavit člověka proti jeho otci, dceru proti její matce a snachu proti její tchýni a nepřáteli člověka budou členové jeho domácnosti. Kdo má rád, ctí, otce nebo matku víc než mne, Není mne hoden, a kdo má rád, ctí syna nebo dceru víc než mne, není mne hoden. Matouš 10.34 až 37. Slova přidal autor: Když kompromitujeme Boží vůli zjevenou v jeho slově proto, abychom upřednostnili někoho jiného, i když je to v rámci vlastní rodiny, je to v podstatě hřích vůči Bohu. Doufám, že vidíte, jak je to závažné. Ježíšova slova jsou velmi přímá a přísná. Z příkladů, které jsem uvedl výše, je jasné, proč tomu tak je. Pro Élího neexistovala žádná možnost, jak uniknout soudu jeho rodiny. Za to, že ctil své syny víc než Boha, zaplatil velmi vysokou cenu. Jde o správnou rovnováhu v rodině. V této knize jsme mluvili o tom, jak je úcta důležitá. Avšak pozor! Úcta, kterou projevujeme někomu jinému místo Bohu, Spadá do kategorie modloslužby a většinou přináší velmi závažné důsledky. Nic a nikoho nesmíme ctít víc než Boha. On je Bohem, Králem a Spasitelem. To musíme mít na paměti ve všem, co děláme. Úcta se projeví v poslušnosti. V celé Bibli můžeme najít bezpočet příkladů, kdy muži a ženy dali při vzdávání úcty přednost člověku před Bohem. Ani jeden výsledek takového jednání nebyl dobrý. Ukázali jsme si, co se stane, když více ctíme lidi, kteří jsou pod naší autoritou než Boha. Totéž však platí i o lidech, kteří jsou na stejné úrovni jako my. Jeden příklad, který je pro mě odstrašující, je v první knize Královské a týká se mladého a starého proroka. Mladý prorok z Judska dostal od Boha příkaz jít do Bételu a proklít oltář modloslužby, na němž obětoval krát Jarobeám. Udělal to a Bůh oltář roztříštil ve dví. Všude se rozsypal popel přesně tak, jak to mladý prorok předpověděl. Král Jarobeám byl zasažen tím, jak rychle se naplnilo boží slovo, které prorok přinesl, a žasl nad boží mocí, která mu uzdravila ruku. Proto pozval proroka do paláce, aby mu poskytl občerstvení a odměnu. Na to muž boží odpověděl. I kdybys mi dal polovinu svého domu, nepůjdu s tebou. Nebudu jíst pokrm ani pít vodu na tomto místě. Neboť toto mi bylo přikázáno podle hospodinova slova. Nejes pokrm, ani nepíj vodu a nevracej se cestou, kterou si přišel. 1. královská 13. 8-9 a tak se vracel do Judska jinou cestou. Na tého však potkal starý prorok a pozval ho k sobě domů, aby se posilnil. Mladý prorok vyprávěl starému prorokovi, co mu Bůh řekl a vysvětlil mu, že s ním nemůže jít, protože mu Bůh přikázal, aby po cestě zpět nejedl a nepil. Starý prorok mu však namítl. Také já jsem prorok jako ty a promluvil ke mně anděl podle hospodinova slova takto. Přiveď ho se sebou do svého domu, ať pojí pokrm a napije se vody, Lhalmu. Verš 18. Mladý prorok projevil úctu slovům staršího proroka a šel s ním. Když byl u něj v domě a jedli spolu, přišlo k němu slovo od hospodina. Protože neposlechl, nebude v hrobě připojen ke svým předkům. Když se vydal na cestu do Judska, potkal lva, který jej zabil. Lev však jeho mrtvolu nesežeral. Nesežeral ani osla, na němž prorok cestoval. Když starý prorok zjistil, jaký osud potkal mladého proroka, s jistotou řekl, to je muž boží, který se vzepřel hospodinovu příkazu. Hospodin ho vydal lvu a ten ho roztrhal a usmrtil podle slova, které k němu hospodin promluvil. Verš 26 Mladý prorok respektoval staršího proroka. Je pravděpodobné, že takto byl vychováván už od dětství, Měl v sobě velmi silné přece vzetí ctít muže, kteří Bohu sloužili déle než on. To je dobrá vlastnost. Je však potřeba najít správnou rovnováhu. Mladý prorok udělal chybu, když si vážil slova staršího proroka víc než slova hospodinova. A stálo ho to velmi mnoho. Příklad této situace můžeme najít v Novém zákoně v Pavlově životě. Ten zaznamenává. Ale když přišel Kéfas do Antiochie, Postavil jsem se proti němu tváří v tvář, neboť si zasloužil odsouzení. Než totiž přišli někteří od Jakuba, jí dával společně s pohany. Když však přišli, začal couvat a oddělovat se, protože se bál těch, kteří byli z obřezaných. A spolu s ním upadli do pokrytectví i ostatní židé, takže i Barnabáš byl stržen jejich pokrytectvím. Galackým 2, 11 až 13 Proč se Petr, Barnabáš, a ostatní židovští věřící odtahovali od věřících z pohanů, když předtím s nimi bez problémů jedli? Odpověď je jednoduchá. Vážili si svých přátel víc než pravdy a to vyústilo v pokrytecké jednání plné strachu. Petr znal pravdu. Byla mu zjevena, když byl v Jope. Dostalo se mu přímého slova od Boha. Co Bůh očistil, ty nepokládej za poskvrněné. Skutky 1015. Vím, že je někdy snažší vzdát úctu tomu, komu stojíme tváří v tvář, než Bohu, kterého nevidíme. Musíme si však na to dát pozor. Musíme si určit hranice, které nás budou varovat, abychom to nedělali, a budou usměrňovat naše reakce. Pokud nás někdo, koho milujeme a respektujeme, požádá o něco, o čem víme, že je to proti Božímu slovu, nebo pokud se bude snažit nás nalákat a přesvědčit, abychom něco takového udělali, nemůžeme upřednostnit jeho přání před Bohem. Odepření úcty. Existují situace, kdy je správné úctu odepřít. Bývá to velice vzácně, ale musíme se o nich zmínit, abychom neopadli do hříchu. V Bibli čteme: Jako sníh v létě a déšť vežni, tak se nehodí pro hlupáka sláva. Sláva úcta v anglickém překladu poznámka překladatele. Přísloví 26.1. Jako přivázat kámen k praku, takové je dát hlupákovi slávu. Opět, slávu, úctu. Přísloví 26.8. Když přivážeme kámen k praku, pak zraníme jedině sami sebe. Co to znamená pro náš každodenní život? Kdo je v prvé řadě tím hlupákem? Je to ten, kdo si v srdci říká, že Bůh není. Vys. 53 53.2. Kdo roznáší pomluvy. Bez přísloví 10:18 Činí zlo a nepravost. Bez přísloví 10:23 Ve svých očích má vždy pravdu a nehledá zbožnou radu. Bez přísloví 12:15 Jeho slova jsou pišná a namyšlená. Bez přísloví 14:3 Je sebejistý a opovrhuje moudrostí, poznáním a nápravou. Bez přísloví 15:5 to je jen několik vlastností, které jsou v Bibli uvedeny o hlupákovi. O takovém člověku se v Bibli často píše jako o antikristu, protože jeho životní styl je naprosto v rozporu s cestou a vyučováním Ježíše Krista. Když takovému člověku projevíme úctu, ublížíme tím sami sobě. Kámen, který je přivázaný k praku, se vrátí a zraní nás. Apoštol Jan o tom zcela jasně píše ve svém druhém dopise. Přichází-li někdo k vám a nepřináší toto učení, není věrný učení Ježíše Krista, nepřijímejte ho do domu. Nepřijímejte ho, nevítejte to a nedovolte mu. Ani ho nezdravte a nepovzbuzujte. Kdo ho zdraví a přeje mu zdar, má účast na jeho zlých skutcích. 2. Janův 1, 10 až 11. Použitý překlad Bible, anglický, amplified. Není moudré ctít neuctivé chování nebo nauky, které jsou v rozporu s učením Ježíše Krista. Pokud to činíme, máme spoluúčast na jejich hříchu. Obdržet úctu Na závěr chci zopakovat něco, co jsem už zmiňoval dříve. Vyžadovat a nárokovat si úctu je v rozporu s božím srdcem. Pokud poselství o úctě uslyší nějaký manžel a po návratu domů si začne nárokovat úctu své ženy a dětí, tak to poselství vůbec nepochopil. Uniklo mu to nejdůležitější. Totež platí o komkoliv v pozici autority. V Bibli však najdeme, co máme dělat, abychom si úctu v životě získali. Získej moudrost, získej rozumnost. Nezapomínej a neodvracej se od řeči mých úst. Neopouštěj ji a bude tě chránit, miluj ji a bude tě střežit. Počátek moudrosti je získej moudrost za všechno své vlastnictví získej rozumnost. Vysoce si jí vaš a vyvýšíte, když ji obejmeš, poctí tě. Přísloví 4, 5 až 8 Když obejmeme moudrost, přinese nám úctu. Počátek moudrosti je bázeň před hospodinem. Když máme boží bázeň, pak věříme jeho slovu v každé oblasti svého života a posloucháme jej doužíme vždy poslechnout všechny jeho příkazy a nařízení. Zjistil jsem, že někteří lidé se snaží napasovat Bibli do svého životního stylu a přesvědčení. Když tedy čtou Bibli, nakonec v ní čtou jen to, čemu sami věří, místo aby věřili tomu, co čtou. To první je klam. To druhé je bázeň před Bohem, která vede k moudrosti. Lidé, kteří opravdu chtějí žít spravedlivě, milovat se slitováním a žít v pokoře před Bohem, Činí rychle pokání a Bohu věří. Když je potřeba, přijímají nápravu. V Bibli se píše: Chudoba a hanba přijde na toho, kdo si nevšímá na učení, ale kdo zachovává pokárání, bude vážený. Přísloví 13:18. Opakem hanby je úcta. Pokud nebudeme přijímat nápravu, pozveme si do života hanbu. Když ale budeme milovat pravdu víc než osobní pohodlí a potěšení, přitáhneme k sobě úctu. Zkrátka je to tak. Důsledkem pokory a bázně před hospodinem je bohatství, sláva a život. Přísloví 22.4 Bůh nám zaslibuje úctu, pokud budeme usilovat o zbožnost. Možná se nedostaví okamžitě, ale přijde vždycky. Ve službě jsem už desetiletí a sleduji lidi, kteří v životě neustále přijímají prout božího požehnání. U některých se zdálo, že po nějakou dobu jejich věrnost nebyla odměněna. Nicméně díky neutuchající vytrvalosti nakonec zakoušejí obrovskou úctu a požehnání. Jak si úctu udržet? Abychom si úctu udrželi, musíme zůstávat pokorní. Nehledě na to, jak mocně nás Bůh požehnal, musíme mít stále na paměti, že všechno, co máme, jsme dostali. Když jsme s Lisou začínali službu cestujících kazatelů, neměli jsme toho moc. Ani sbory nás moc nevyhledávaly. Nebyli jsme příliš žádaní. Rozhodli jsme se, že tam, kde nám Bůh otevře dveře, dáme vše, co máme. Roky jsme zažívali, že Bůh zaopatřil naše potřeby za pět minut dvanáct. Jednou při modlitbě ke mně promluvil: Synu, začnu ti žehnat. Tobě, tvé rodině i tvé službě. A to takovým způsobem, který předčí tvé sny. Budeš mít hojné zaopatření a tvá služba bude mít velký dopad. Bude to pro tebe ale zkouškou. Když jsi zažíval období sucha a prázdna, důvěřoval jsi mi ve všem. V tom, co máš kázat, jak používat peníze, kam jít a podobně. Když ti začnu mocně žehnat, začneš jednat podle svého uvážení, nebo mě nadále budeš hledat a ptát se, co máš mluvit? Budeš utrácet peníze podle svého, nebo se mě stále budeš ptát na radu? Budeš se mě i nadále ptát, kam jet a co dělat, nebo zapomeneš, odkud si přišel? Pak pokračoval. Synu, většina služebníků, kteří padli, padli během období hojnosti, ne během sucha. Vzpomínám si, že jsem přišel domů, modlil jsem se totiž o samotě venku nedaleko našeho domu, a vyprávěl jsem manželce, co mi Bůh během modlitby řekl. Spozornila a podívala se na mě. Johne, kdybys mi řekl jen tu první část, skákala bych radostí. Když jsem si ale vyslechla i to varování, přišla na mě boží bázeň. Souhlasně jsem přikývl. Pavel o sobě celý svůj život říkal, že je nejmenším z apoštolů, nejposlednějším mezi svatými, největším z hříšníků. Nikdy nezapomněl, odkud přišel a stále měl na mysli věčnou pravdu. Vše, co měl, dostal od Boha. Z toho důvodu napsal: Vždyť kdo ti dává vyniknout. Co z toho, co máš si nedostal. 1. 4, 7. Když tímto způsobem budeme žít v pokoře před Bohem, nepřijdeme o to, pro co jsme pracovali. Připomeňme si verš z Bible, kterým jsem začínal tuto knihu. Dávejte si pozor, abyste nepřišli o to, na čem jsme pracovali ale abyste dostali plnou odměnu. 2. Janův 1.8 Jsme povzbuzováni, abychom nepřišli o ovoce své práce i na tomto místě. Člověka poníží jeho pícha, ale ponížený duch získá slávu. Slávu, úctu. Anglický překlad Bible, poznámka překladatele. Přísloví 29.23 Všimněte si výrazu získá, v anglickém originále udrží, uchová poznámka překladatele. Pokud budeme žít v bázni před hospodinem a opravdové pokoře, budeme si úctu udržovat a růst v ní. Nikdy nezapomeňte, že vás Ježíš vysvobodil od věčné smrti. Pamatujte také na jeho lásku a na nesmírnou hodnotu každého jednotlivce, s nímž se setkáte. Prokazujte lidem úctu, jako jim ji prokázal on, když za ně vydal svůj život. A získáte úctu, odměnu a uchováte si, co jste dostali. Závěrem. Opakovaně jsem kladl důraz na to, že veškerá skutečná úcta pramení ze srdce. Efektivní způsob, jak proměnit srdce, je prostřednictvím vroucí, upřímné modlitby. Povzbuzuji vás, abyste se denně modlili, aby vaše srdce oplývalo Boží láskou, svatou bázní a úctou. Rád bych modlitbou ukončil tuto knihu, nikoli však toto poselství, protože to ve vašem srdci nadále poroste a bude ve vašem životě přinášet ovoce. Modlitbou, aby Bůh dal do celé vaší bytosti upřímnou úctu k těm, které vám do života pošle. Pokud jste zanedbali úctu k některým lidem, začnu tuto modlitbu pokáním. Modlete se tedy se mnou. Nebeský Otče. Děkuji ti za to, že jsi ke mně prostřednictvím této knihy promlouval. Přicházím k tobě a ze všeho nejdříve tě prosím o odpuštění. Prosím, odpust mi, že jsem neprokazoval úctu těm, které jsi mi do života poslal. Odpust mi. Že jsem nerespektoval ty, kteří nade mnou mají autoritu. A nepodřizoval jsem se jim. Odpust mi, že jsem neměl úctu k těm, kdo jsou na stejné úrovni jako já, nebo si nevážil těch, kdo mi byli svěřeni do péče. odpust mi také, že jsem nejednal v úctě ke všem lidem, se kterými jsem se setkal. Očisti mě prosím krví Ježíše. Činím pokání z toho, že jsem k některým lidem nebyl citlivý. Prosím tě, aby jsme srdce i mou duši naplnil skutečnou úctou. Toužím potom, aby v mém srdci v hojnosti přebývala bázeň boží a boží láska. Prosím tě, aby mé srdce hořelo úctou k druhým lidem, Tak jako tvé srdce. Abych druhé lidi viděl jako hodnotné, milované, cenné a úctyhodné. Prosím tě o to ve víře. A v tuto chvíli to přijímám. Modlím se ve jménu Ježíše Krista. Amen. Modlete se v podobném duchu každý den. Žijte v poslušnosti Božímu slovu a sledujte, jak se měníte v lepšího vyslance Božího království. Vaše odměna bude velká a zakusíte radost a naplnění. Děkuji vám za vaši lásku k našemu králi i za vaši službu pro něj. Nyní tomu, kdo je mocen vás zachovat bez klopítnutí a postavit bezúhonné s veselím před svou slávu, jedinému moudrému Bohu, našemu zachránci skrze Ježíše Krista našeho Pána, jemu buď sláva, velebnost, vláda i pravomoc před veškerým časem i nyní i po všechny věky věků. Amen. Judův 1, 24 až 25.